OK, to je zde lidi, vítám vás u nového videa Ted Lachty a dneska se společně podíváme na nové týdenní slevy a na takový akcičky, který si pro nás rockstáři připravili. Takže se podíváme na internet, tento týden tady nemáme žádné slevy v Legendary Motorsportu, máme tady slevy pouze, když se podíváme tady na Maze Banku, Enterside a dáme tady Facilities, tak bychom tady měli mít, ano, máme tady slevu na všechny facilitky a slevu tady máme i na jejich upgradey, takže nádherná příležitost koupit si facilitku s Orbital Cannonem. Teď ta věc je super v tom, že prostě můžete naaimit kohokoliv a ono to prostě zabije. Takže pokud nejste dobrý ve střílení, ale chcete se někomu pomstít, tak ta facilitka je celkem nice. A taky se z ní dají startnout super hasty, takže pokud nemáte, vážně doporučuji koupit. Pak tady ve Warstocku máme slevičku na Deluxo, ale pouze pokud máte na Twitchi Prime Gaming sub u nějakého creatora. Pokud nemáte, tak bohužel máme smůlu. Jako další slevy, tak jsou tady v Arena Voře. Podíváme se na Buy Arena Ready Vehicles. A musíme si rozkouknout tady Nightmare, ano. Všechny Nightmare Vehicly mají na sebe slevu 50%. Žádné jiný nemají, tady ty jiný ty Future Shock ani Apocalypse nemají. Pouze Nightmare. Pak tady máme Southern San Andreas Superautos, tak se na to mrknem a měli bychom tady mít slevu opět stejnou jako šlo minulý týden. Ano, máme tady opět slevu na LCC Sanctus, což je tady ta halloweenská motorka. Takže jak jsem říkal, tady ty slevy tady budou asi dva týdny, možná díl. Jelikož se změnili ty slevy v tom Legendary Motorsportu a už tam nejsou ty slevy, které tam byly asi dva měsíce v kuse, tak je tady teoreticky možný, že tady ty slevy na ty halloween věci tady budou díl. Takže máme tady tu slevičku na tu motorku, pak tady sice nemáme slevu na tady toho Frankensteina, ale máte tady pouze limitovaný čas na toho koupit, takže pokud to ještě nemáte, tak kupte. Dále tady máme slevu na Albány Lurchera, který je právě i limitovaný tím časem, takže určitě opět kupujte. A jakož to poslední věc, kterou tady máme v akci, tak je tady ten pohřebáček za 31 500. Není ničím speciální, pouze tím, že je v akci. Můžete ho koupit kdykoliv. To je všechno ze slev a mrkneme se na joby. Máme tady double money, stejně jakož to bylo minulý týden, takže na všechny Beast vs. Slashers a na všechny tady ty halloweenský věci, tady třeba v bunkru taky slasher za double money, takže na úplně na všechny halloweenský adversary mody, tady máme double money, tady opět další adversary mod, come out to play, máme tady pět mapiček, další adversary modek, máme tady toho fakt hodně, pokud si to tady projdete, je tady toho raketa. To máme všechno za double money a podíváme se na podium vehicle. A je to tady ten krásný Frankenstein, který je v tuningu, který se mi snad líbí úplně nejvíc. Akorát jediný, co bych na tom změnil, tak jsou ty kola, ty jsou fakt takový trošku ugly, bych se nebál říct. Ale jako jinak, tady ten Frankenstein je to super vehicle a tím, jak je limitovaný, tak tím se mu zvedá hodnota. Takže určitě doporučuji točit kolem 6. Pokud nevíte jak, nahoře v pravém rohu vám vyjde infokarta s odkazem na video, kde vám ukazuju, jak točit kolem 6. i v České republice. Já vám tady strašně moc děkuji, že jste koukali, určitě nezapomeňte na like s odběrem, pokud ještě nemáte. A uvidíme se zítra. S vámi byl Lachty a dalšího videa. Čau čau.